Kubě Polijen. Čeká nás šestá vysvětství. To je Gronsko. Gronsko je to tak znamená. 80. Gronsko je to pravé sezné. Obyvatelé této země jsou vzpomínáci. Vůbecné země, které jsou vzpomínáci. Společnost s ním dělají mroží, velké, spousta došlečí dne. Gronská písnička, Jarka na Havice, vám zahrajete vaše šíčí číslo. Vyky Vexová, přečtejte mi nejde. Přivítejte jí na lidi, prosím.
vystoupení Česká kamery
Afrika, Thank you.
Thank you.